Ahoj všichni, vítám vás u tohohle videa a hnedka se vrhneme na nějaký to tvoření. Alexi, to nespadne na tebe. No a abyste se nedivili, co to tady teda jako děláme. Tak Lexa si hraje se šroubkama. Ale my to tady zabarikadováváme kvůli psům, aby tam pod to nelezli. Je to z toho důvodu, že když tam v noci pod to lezou, tak to dělá bordel. To za prvý. Za druhý si tam schovávají věci. Takže oni hodně často třeba ukradnou Lexovi nějakou hračku a jdou to tam rozkousat a pak tam pod to musíme líst jako blbci a než tam člověk se napasuje, tak to rozkoušou. A za třetí, my jsme tam rádi měli uložený prostor, protože ta postel je poměrně dost vysoká, takže by se tam naskládalo potom hodně věcí a je to fajn, prostě a škoda nevyužít ten prostor. Psi vlastně mají tamhle pelíšek, takže můžou ležet tam. A tam se vejdou teda dva. My jsme jim dávali ještě jeden třetí sem, ale na tom nikdo neležel, tak se ten jsme dali pryč. A oni stejně tak jako polehávají tady. Neležej primárně jako nějak pod tou postelí, tak snad to přežijou. Doufám, že do toho nebudou narážet a škrábat. Jde to tam, ten šroubeček. Do té dírky. Už tam jede věvy. Potom, co jsme to tady zatarasili, tak psi usoudili, že to asi znamená, že mají spát v posteli. Já jsem dostala od Martina k narozeninám tyhle ty závěsný baňky, co si vlastně takhle pověsíte a jsou v tom ty kytičky. A tak mi to tady teď vytváří. Jsou samozřejmě fejky, protože původně jsem si tam chtěla dát jako živý kytky, potom to zalíváte, takže do toho stříkáte, že jo, tak je to pak takový celý mokrý a je to zapařený, tak jsem si říkala, že tohle bude na efekt vypadat mnohem líp a po případě by jsem si třeba udělala nějaký pár a dala do toho třeba kaktusy, si myslím, že by to vypadalo hezky, no ale občas to budu muset jako zalít, no, tak uvidíme, necháme tady Martina tvořit. Dej mi to, dej to, pust to, píchá to. Lexou, ne? Nevstekej. No nemůžeš to mít. No, hoď to do koše. Do koše. Hodíš do koše? Hopa, výborný. Tak se mi to líbí. Vypadá to docela dobře, akorát teda nevím, kam si to pověsím, no. No, a ještě nám řekni, Rydlíku, proč Envička nejela na kolobce? Protože nechce jezdit na kolobce. Tak jsme se právě vrátili od paní, odnesla jsem jí zpátky to nosítko, co jsem měla půjčený. Bylo super, takže od něm fakt hodně přemýšlím, ale nevím, skrz tu cenu. Tak uvidím ještě si chci vyzkoušet jedno. Pak to pořádně promyslím. Martin nám dal na nabíječku auto, pojď se mu zdálo, že máme vytlučenou baterku.
Lexa chtěl jít taky ven, ačkoliv dneska je minus 10, ale pocitově mi to ukazovalo minus 17 stupňů, což mi přijde úplně strašný. A opravdu teda je pěkná zima, psíci se takhle hezky venčej. No a tehle ten týden je takovej, že my vůbec nic takový neděláme. Tak vám nemám ani nějak jakoby co točit, no. Tak vám aspoň ukážu, tady jsme dřív měli uhlí a Martin si tady pak chce udělat takovou dílničku a tady bude vlastně nahoře to jakoby pochozí, že tam budeme mít takhle jakoby naskládaný věci a bude se tam jakoby líst z té druhé strany. To teda má Martin takový plány. A potom tady vlastně teda jako nebude to dřevo a měl by tady tak jako stůl a už si koupil takový to prasátko. Já tomu teda říkám prasátko, ale je to tohle. Jinak samozřejmě vím, Martine, že to je svěrák. No, jenom. Kdo nás tady zavírá, Lexo? Kdo nás zavírá? Kuk. Tady máme vlastně jakoby vchod do baráku, tak tady by to Martin tuhle stěnu nějak tak chtěl jako prodělat nahoru, aby tam jako mohl být ve výškách. To je tvůj plán, že? Tady je hrozný problém v tom, že my tu nemáme žádnou takovou dílničku, což prostě Martinovi hodně chybí. Že jo? No. On je takový kutil. Ačkoliv teďko s těma rukama toho moc nenakutíš, že jo? No. A jinak jsem objednaná na 17. února, takže příští středu, na ty oči, tak jsem na to zvědavá. Měli by mi vlastně tedy odstranit ty dioptrie, takže budu vypadat takhle, už bez brýliček, tak jsem moc ráda. Já vám o tom řeknu potom vlastně víc, asi v příštím vlogu, mám tam něco jako cenu a kde mi to dělali a tak. Já se na to hrozně těším, protože teďka v zimě vždycky to je hruza. Envička už chce domů. Je jí zima. Má zasněžený kožich. Máte zasněžený kožichy? Se divím, že na zmíce to neroztává. Víš, Mienka, no. Envuška, no. Envuška. A Arouš šmíruje, hlídá. Musíme domů, zlato, pojď. Když bys tady zmrz. Hele, necháme tady lopatičku. Já vím, ona... Když ty první a rouší? Broučku. Zase půjdeme odpoledne. Teď bys tam umrznul. Pojď. Já vím, že tě to mrzí. Takhle ksi laktobacilky. Ty jsi můj kluk šikovnej. Envička tady čeká, protože ještě neměli snídaní. A já jdu Lexíkovi tady připravit pyrek obědu. Tak, máme tady kukuřici, brambory, řapíkatý celer, mrkev, petrželku, špenát a to udělám z toho pyré a na vršek mu dám žloudek z vajíčka. Nebože, tady je ze včerejška. Za 20 minut hotovo na páře. Potichne vzukot včel, jsou zváni do prostých cel. Já jsem hrozný člověk, který strašně rád kdáka. Celý dny, jo, celý dny já furt něco kdáka. Tak. A my si jdeme oloupat brambory. Jo. Ne, pálí. Tam se ti dělá oběd.
Dáš to do bio? Tak, daj to do bedinky. Hop. Hopá, no. Tak. Jú, podívej se. Vypadá to jakože kejdovitě. To ten špenát to hodně obarvil. Papání máš, ano. Tak si naber a bašti. Tak do pusinky. Ham? Tak jsme se vydali na prochajdu a máme jich chumelenici. Tak ukaž, Marťo, co ti to zas přišlo? Už se cítím jako youtuber. Ty cítíš se jako youtuber, jo? Kufříček nové, máš z něj radost. Tak. Nebude tak pěkný, jo? Mně se líbí a ukážeš mi ho pořádně. Alexa zas lopatkuje. Ten vnitřek není takový to. Jo, ten vnitřek není takový hezký. A zas to máš semišový. A můžeš to dát i na popruhy a někam s tím jít. No, ukaž nám další patra. Ukáž. Oh. To, že ti přišlo? Bruska na stěrače. Prosím tě, Arno, co to je dobrý bruska na stěrače? Já ti to nenechala šmůlit na stěrač na ten. Si ho jako nabrousíš, jo? Nabrousíš. Martine, prosím tě, ty už nevíš, co by si zobjednal, ale čekám, kdy za chvilku začneš s nějakýma figurkama. Tak nevím, kdy se třeba. Tak předveď nám ten zázrak. Já nevím, jestli to funguje. To poznáme. Pane bože, kolik to stálo? 35 korun? No, trošku víc. Kolik? 40. Oh, 40 korun! No. Tak to bude určitě kvalita. A jako jestli to bude fungovat? Já jsem právě vykoupala Lexika a on teď poslední dobou se začal zajímat o ty brýle. Jak jsem se rozhodla, když se je nechám vyleštit bulvy, tak se o to začal zajímat. A mě takhle, protože mi to zase tady opět jako prasklo. To, jak to Martin spravil, tak to nedrží. Jo, to je vidět, tak je to tady prostě prasknutý. Ne, to ti nedám. Takže já vlastně celý dny si takhle furt jako nasazuju vždycky toho skličku. Pak ho mám zase celý spatlaný. To musím vyleštit, on to jako drží, ale nesmí se prostě s tím nějak moc extrémně hýbat, nebo do toho prostě třeba vrazit nebo praštit. No, Lexik tady teď maže, překdo maže, ne, nepapej to! Fuj, to se nepapá, to se maže na tělo, protože kdo maže, ten jede! A ještě jsem vám chtěla ukázat. Tohleto je, prosím pěkně, následek Silvestru, jak mi Lexík opálil vlasy prskavkou, jo. Tak mi to dorostlo. A teď mám jako takhle antenku. Tak? Hop! Zapneš? Kroužek? Tady, hele, takhle máma. Tak a teď tady. Výborný, hotovo. Co to pak to děláte, paní? Tamhle to. Dostali jsme pozvánku! Jdem na svatbu! No. Já si myslím, že se nevejdeš do obleku. Já jo, a ty se nevejdeš do čatu. Počkej, tě vemu, jo?
Ten, pozor! A co si zase dal? Já se tu nám přehodit. Tak se s váma pro tenhle vlog rozloučím, právě odjeli Lexikovi bratranci, já jsem ráda, že švagrová se švagrem mají už datum svatby a akorát teda doufejme, že bude s tou koronou, aby vůbec se to mohlo konat tak, jak se to konat má. No a my se teda uvidíme zase příště, já teda doufám, že příště se již uvidíme tímhle tím způsobem a pa pa pa!